Já se jmenuji Benedikt Tolár, zaměřením jsem sochař. A kdybych to měl nějak dál rozvést, tak se věnuju kromě sochařství a instalací takový specifický, řekněme, malbě v soše. Stručně to moc asi nepůjde představit. Myslím, že to je vlastně jako dost široký pojem, o čemu se všemu vlastně věnujeme. Věnujeme se od artu přes instalace ve městech až po klasickou sochařinu figurální. Já si myslím, že naše výjimečnost je právě v tom, že jsme vlastně takhle široký a otevřený jako prostor pro všelijaký možný přístupy k sochařině, k prostoru. Vstupuje nám do toho fotka, vstupuje nám do toho malba. Tak myslím, že právě to je to specifičnost. Záleží na každém studentovi. Ten, kdo se věnuje sochařině klasický, figurální, tak je schopný modelovat portréty, modelovat figury do prostoru, do galerii. Kdo se věnuje víc třeba land artu, tak může pokračovat ve svých projektech land artovým způsobem. To myslím, že právě naše silná stránka, že už se několik let věnujeme s profesorem Beránkem land artu, který vlastně kolem Plzeňska, nejen kolem Plzeňska, zpracováváme ohrožené a zaniklé kostely a spousta realizací, a myslím, že dobrých realizací je právě tady v těch prostorech. Úplně myslím, že taková jako naše hvězdička na nebi je kostel Jakuba Hadrady Vlukové u Manětína, který je tak jako profláklej médií, že asi málo kdo o něm neslyšel. Ukazači by měli přijít určitě s chutí pracovat. Měli by chtít něco dělat a zkoušet nové věci. Zkoušet nové věci ve všech oborech, které jsem zmínil. Je na vás hodný.